Tak jo, takže zdar lidi, teďka si tady jdu skočit lajnu, takže jdeme na to. Potenka, hop, tady se šudo a teď wow. Takže zdar lidi, teďka jsem tady s Danem a jdeme si sjet trail s Danem, takže jdeme na to. Tak jeď, dávej. Lidi. A trošku to skopka. A tohle by bylo pro dnešní video všechno, takže zatím čus.